Opálená finálová jízda kategorie 15+, nejlepší start a měl 16. Martin Chalupný, taktéž ho stále kolega Michal Šuján, tam volil dobře, vidím tam taktéž ještě s nima Jirku Veselýho a Pavla Podolskýho. V čele jsou to dva jezdci z Bíliny, Matěj Chalupný a Michal Švejan, za nima na trojce Jirka Veselý na čtyřce, Pavel Podolský, no a kdo tam nakonec vyjede na pětce. Cílová venka pro vítězství, Matěj Chalupný, dvojku Švejan, trojku Veselý, čtyři Podolský, pět.